Na Trutnovsku se budou 5. a 6. ledna konat doplňující volby do Senátu. Nabídku zúčastnit se rozhovoru pro Trutnovinky přijal Jaroslav Dvorský, kandidát do Senátu za Pirátskou stranu. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte u nás. Děkuju. Pane Dvorský, kandidujete za Pirátskou stranu. Dokázal byste vyjmenovat hlavní body jejich programu a čím jsou vás blízké? Tak samozřejmě děkuju za tu otázku. Tak Piráti usilují v těch programových bodech o kontrolu moci a mocných. Dále chtějí využívat nové technologie pro zjednodušení vlastně toho systému vztahu občan-stát. Dále chtějí pohlídat demokracii, svobodu a samozřejmě občanská práva. Proč jste se rozhodl kandidovat? Rozhodl jsem se proto, protože mě bylo nesmírně sympatické, jak Piráti dokázali přesvědčit spoustu voličů o správnosti nastoupené cesty. Pro mě ten jejich program byl v naprosto převažující míře styčný s mými představami o tom, jak by měla fungovat správná politická strana současnosti. Co považujete za největší problém Trutnovského regionu? Možná malou informovanost občanů, možná jisté zpoždění v této informovanosti a potom určitě fakt, že se nám, i když ne mnoho, přece jenom Trutnov a Trutnovsko vylidňuje. Která část volebního okresu je podle vás nejvíc zanedbaná? Jak byste jí jako případný senátor pomohl? Tak určitě to jsou okrajové části, které možná doplácejí na to, že mají do Trutnova daleko. A určitě bych těmto okrajovým oblastem, vlastně hraničícím potom s dalšími volebními okrsky, pomohl právě tou časnou informovaností o tom, co se děje. Co se děje v Senátu, co se děje ve společnosti a dokázal ty občany tedy připoutat k tomu centru. Jste pro nebo proti zdanění církevních restitucí? Proč? Tak já jsem, co se týká církevních restitucí, proti zdaňování. Myslím si, že v podstatě už ty věci v minulosti vyjasněny byly a mám pocit, že se z toho stává dodatečné politikum, jak se najednou chce tedy dodatečně zdaňovat. Máme tady v naší zemi přijímat imigranty, kteří prokazatelně pocházejí ze zemí, kteří prchají prostě před válkou ze své země. Jak by se mělo podle vás této věci postupovat? Tak určitě uvážlivě, opatrně, ale rozhodně ne a priori odmítavě. Případ od případu. Proč je Senát důležitý? V čem vidíte takovou tu jeho hlavní důležitost? Tak je to samozřejmě pojistka demokracie. Je to pojistka proti tomu, aby věci, které v podstatě předkládá parlament, byly ještě dohlíženy a nahlíženy ze zhora. V případě, že se objeví nějaká polovičatost nebo věc vyloženě špatná, aby Senát stáhla a zabrzdil. Já bych vám dal ještě takové velmi rychlé otázky a očekávám od vás velmi rychlé odpovědi. Havel nebo Klaus? Havel. Rusko nebo USA? USA. EET zachovat nebo zrušit? Zachovat a pokud by bylo možné, upravit. Zapojil jste se osobně do loterie Účtenkovka? Nezapojil a nezapojím. Je lustrační zákon stále potřebný? Určitě ano. Podporujete, aby homosexuální páry adoptovali děti? Také s výhradami, ale v podstatě ano. Má Česká republika přijmout euro? Já bych osobně zatím neradil a počkal. Jste pro legalizaci výroby a užívání marihuany pro vlastní potřeby a pro léčebné účely? Určitě ano, ale samozřejmě s dohledem a s mírou odpovědnou. Tak děkuju za rozhovor. Není zač, rádo se stalo.